Thank you.
Kube? No já jsem úplně vykoupil. Nafouk se. Nafoukni se ty. To se mi tady utopíš. Jo. To je v pořádku, že jsi vykoupil. Tak to má být. Ty, ale kde se ti tvářet, ta... Tam tu bojku nezapomeňte, jo, tady. Hele, tam mám ty bojku. Kde se ale ti tvářet vůbec, kde se tam hrozně bota ta... Co? Ale, jako, že by skáče výměku, že by... No tak máš velký jacket, to je to ruky. Máš velký jacket, musíš ho mě na sobě trošku připlejit. Je tak. Pardon, já se omlouvám, že jsem se nepodíval pod sebe. Já si ho zemlám, že stejně. Nevím, už? Promiň. Jo. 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 Jo.